prázdné oční důlky neznámého chlapce koukaly Hermanovi vyčítavě do tváře, když poprvé zmáčkl spoušť. S první dávkou mu odletěla hlava. Najednou už nepršely zlaté podzimní lístky bříz. Z nebe na ně teď padaly třísky, sklo, kosti. Herman zavřel Kriminacht, to je pásmo autorských čtení především detektivní literatury, jehož původ je v Německu, ale díky rostoucí popularitě se akce již 4krát konala v Litomyšli a letos poprvé také ve Svitavách. V roce 2024 přivítala detektivní noc 4 autory, kteří v pátek 31. května četli své knihy v Litomyšli a v sobotu 1. června se společně s moderátory přesunuli do Svitav. Čtení proběhlo v kavárně v parku Jana Palacha. Oslovila nás Městská knihovna v Litomyšli a Městská galerie v Litomyšli, které jsou vlastně pořadatele tohoto projektu již po čtvrté. A loni nám navrhli, že bychom se toho mohli také zúčastnit. Já jsem se tam byla loni podívat, moc se mi to líbilo a jsem za to moc ráda, kývli jsme na to a doufám, že se to ujme a můžeme i v dalších letech pokračovat i tady. Ono to vypadá, že se to docela ujímá, měli jste plno? Tak detektivka, detektivní žánr je v podstatě hodně čtený a navíc pokud třeba si ti návštěvníci přečetli medailonky těch autorů, tak každý ten autor má nějakou přidanou hodnotu. Petra Klabouchová, teda manažerka rokových kapel, David Urban je povoláním kriminalista, Kateřina Surmanová zase píše z Horlických hor, má to takové mysteriózní, zajímavé. František Šmehlý dělá judo, takže třeba spojení sportu a literatury. Myslím si, že to je zajímavý projekt a každý ten autor je jiný. Já si teďka od tebe hezky půjčím toho tvýho parchanta, aby tě u toho přemýšlení nerušil. Když jeho ruce vytrhly z náručí tělíčko zabalené do špinavého ručníku, nedokázala se po něm už ani natáhnout. Teď ho držel on, Tonička, její děťátko. Viděla jeho malou hlavičku s chomáčky havraních vlásků slepenými zaschlou krví. Byl tak nádherný, nejkrásnější zázrak života. Jakoby najednou kus jejího srdce byl v hrudi toho maličkého stvoření. Strach, ten nejsilnější strach, jaký kdy v životě poznala, ji naplnil do poslední buňky v těle. Viděla, jak strýček ledabyle drží uzlíček s jejím děťátkem. Pomalu s ním houpal vzduchem jako s kotětem nad řekou. Doprava, doleva, pohyb nabíral na rychlosti. Toničkův řev se odrážel od vlhké omítky cely a zařezával se do ní hluboko do živého. Tak co, Mariko, jak to vidíš, vrátí se ti dneska konečně paměť? Hodil na podlahu tušku a špičkou boty do ní strčil, aby se dokutálela až k ní. Pak už šlo všechno tak hrozně rychle, příliš rychle. Tak, aby nikdo neviděl. Některé praktiky, zvlášť horlivých příslušníků vůči politickým vězeňkyním, musely zůstat pro svět neviditelné, nejlépe navždy, s tichým souhlasem těch nahoře. Odkopla nohou tušku a pomalu se snažila zvednout z podlahy. Nedal jí čas. Mužské prsty svírající jejího chlapečka se rázem rozevřely. Možná schválně, možná pouze jako automatická reakce na přicházející útok. A pak bylo po všem. Toníček proletěl nicotou pod sebou a dopadl na betonovou podlahu. Bum, upadlo vám dítě, soudružko. Tak, přestože v knize se prolíná reálie s fikcí, tak Petra se spojila s klubem politických vězňů. A vlastně jsou tam, jak už jsme říkali, skutečné osudy. A kniha vlastně říkala, že byla kolikátá úprava, že v nakladatelství odmítli vlastně vydat tak, jak původně tam byly zaznamenány všechna svědectví. Tak já, když jsem si vlastně uklízela potom počítač po dopsání rukopisu, tak jsem tam měla 12 verzí, takže se na tom vlastně se to 12krát předělávalo a tohle, to, co je výsledná knížka, tak to je zhruba 1/3 toho, co bylo sepsáno. Já, když jsem se vlastně probírala těma dopisama vězňů z klubu, politických vězňů z klubu K231, tak jsem tam narážela na všechny takové ty detaily o mučení během výslechu a o tom, co se s těmi ženami dělo a jak to fungovalo i potom třeba v těch lágrech a A já jsem to do té knížky chtěla nandat všechno, protože tenkrát mě to prostě hodně zlomilo, byla to taková rána do žaludku a nikdy jsem tyhle příběhy neslyšela. Myslela jsem si, že třeba i většina ostatních a chtěla jsem tam mít opravdu všechno, takže ta knížka byla hodně brutální a v nakladatelství mi řekli, že takhle by to samozřejmě nikdo nedokázal přečíst a došli jsme až do takového stádia, že ta pravda se zdála vlastně nepravděpodobná, že by tomu nikdo nevěřil, že tyhle ty věci máme všichni spojené jenom s koncentračními tábory a s nacisty, takže aby tomu čtenáři byli schopni uvěřit, tak jsme museli vybírat jenom takové ty nejlehčí části a to nejhorší se vyškrtalo, což jsem trošku obrečela, protože já jsem vlastně celkem tlačila na ty děti pamětníků a přeživších, aby mi to konečně vyprávěli a když se mi podařila tahle hráz trošku prolomit a ty příběhy jsem získala, tak jsem jim pak musela říct, že vlastně bohužel příběh vaší maminky nebo babičky je natolik příšerný, že se do té knížky zase nevleze a zase se o tom nebude mluvit. Tak ona chtěla zpracovat téma koncentračního tábora zapomenutého ze Šumavy a věděla, když to podá jako příběh bez nějaké žánrové pointy, tak by se to nečetlo a proto to zasadila do detektivního příběhu a sama vlastně teďka říká, že to byl tak trošku podvod na čtenáře, ale ta kniha byla natolik úspěšná, že už si dovolila potom zpracovat knihu z 50. let, která už není klasickou detektivkou. To téma je velice těžké, je to náročné číst. Musím říct, že jsem několikrát si říkala, že se mě tomu ani nechce věřit a přitom vychází ze skutečných svědectví, například klubu politických vězňů. Spisovatelka Petra Klabouchová pochází z Prachatic. Studovala mediální vztahy a žurnalistiku a pracovala v redakcích regionálního tisku a televize. Žije střídavě v Itálii, Spojených státech amerických a České republice. Kromě psaní se věnuje hudebnímu průmyslu a jako manažerka zastupuje několik rockových skupin. Její tvorba je stejně pestrá jako její životopis. Píše horory i knihy pro děti. Je tu přítmí, pomalu se rozkoukávám. U barového pultu na stoličkách sedí pěkně v řadě asi tucet dodnes chybějících článků spojujících moderního člověka s neandertálcem. Jsou obrovští, jsou holohlaví, jsou potetovaní smrtelnými výhruškami a oděni v kožených vestách. A všichni civí jenom na mě. Malá, blbá, blond, skoro nahá a sama. To bude dneska panečku večeře. Koukají se mi do očí, myslím. Já jim ne, mám jenom 2 a jich je 12. Za zády barmana visí na zdi samopal Thompson, přezdívaný Tommy Gun, což je ta příšernost z války ve Vietnamu, která má bubnový zásobník ve tvaru a velikosti narozeninového dortu. Asi bych měla něco říct, když už na mě všichni civí. Nějaká úžasná poslední slova v angličtině, se kterou jsem začala před pár měsíci. Já potřebovat pomoc, mi rock band, mi včera festival tady, hrát, mi karavan, mi teď karavan bez baterie, baterie mrtvá, dead, šluz, finito, rozumíte? Já potřebovat nabít, teda ne já, baterie potřebovat, Oscar mě poslat, velký Oscar, asi takhle velký. Nic, nerozumět, to nevadit, já zase jít, vy nevyrušovat, sorry, moc sorry. Jeden z Tarzanů se skočit z barové židličky a přiblížit se k nebohá blondýna. Oskar, Oskar, a odkud jsi? Praha, Československo. Chtěla jsem říct Česká republika, fakt, ale sem ta novinka určitě ještě nedorazila. Hell yeah, Prague, Soviet Union, right? Gorbačov. Proboha, proč Gorbačov? Nevím, jestli usilovně kývat nebo zdrhat. Řekli jim tady, že studená válka skončila už před 20 lety, že teď jsme všichni kamarádi. Ale tak jo, Gorbačov, to víš, že jo, úplně rodilej Pražák.